Ahoj, Leni. Dneska bude takový chystání na večeři, jako s tátou a tak, protože on, můj táta, bude mít narozeniny, takže to tak oslavíme, takže tak. Jinak, pokud nemáte odběr, dejte ho, jinak, proč mě sledujete, když u mě nemáte odběr? Takže ho dejte, pokud ho nemáte. Jo, dobrý, jinak jdeme na to. Tady mám takovou taštičku na to. Mám tam teda krém, ten skrab a pak tady. No, už mi to padá, takže jenom s jako líčení mám jenom třeba jako na oslavy. Třeba mámy, táty, Alžbětky a BFF, kamarád, BFF. Jinak na kamarádské oslavě nebo někde na oslavě babičky, dědy nemám. Já fakt nenosím make-up. Jenom třeba čtyřikrát do roka. Jo. Ale teďka máte data na narozeniny, nebo to jdeme oslavit, takže jdeme se připravit. A fakt nesnáším kruhy pod očima, jenom abys. Teď je tolik nemám, ale mívám je hodně. Teďka jsem si nevzala houbičky omylem, takže to budu dělat prstem. Takže tak nějak. Teďka si dáme. Já mám hrozně suchý. No. Tady toto. To je mega dobrý. To jsme ukazovali v tom našem úplně prvním videu. Jako, omlouvám jsem se, jako, jestli víte, tak to jedno video je omlouvám třikrát udělaný, ale je úplně stejný, protože jsem se překlikla, jak jsem to vydávala, to video. Je to fakt úplně stejný, tak jsem vám to ukazovala a je to fakt hodně dobrý. Takhle si dáte obočí takto nahoru a pak to uhladíte. Fakt je to dobrý. A nebo jenom. Nebo na lehký řas je to dobrý. No, tak to asi udělám normálně řasenkou, tak. Takže řasenku mám od Revolution. A fakt ji nepoužívám, že mám kilometrový řas. Ne, to fakt ne. Takhle. Dobrý. Dobře, nějak takto. Ježiši, to takhle zabarvilo pera. No, dobrý. Teďka půjdeme na tvářenku asi. Počkejte. Tolik make-upu, když se tak moc nalíčím, mám proto, protože to mám třeba od mojí BFF, nebo prostě jsem si říkala, že je to dobrý nápad. Prostě tak.
Tak, tak, dobře. A teďka jdeme na rty. Podívejte se. To je taky od Revolution. Jsem dostala takovou sadičku od nich, podívejte. No ale prvně si udělám tady konturu, nebo jak to je. Nevím, já se úplně nevyznám v make-upu, takže prostě to, co je okolo rtu. To jsou zase muchy. Nesnáším. Tak. A teďka si dám tu rtěnku. Ta rtěnka, nechápu, kdo ji vymyslel, protože je jako dobrá, třeba tohle, tam jako by někdo musel vyrýt. Vy to nevidíte. Tam je totiž takhle jako by ujelná pusa nakreslená, ne nakreslená, jako, nevím, jak bych to popsala. Ježiši. Jestli to bude slyšet tam video, tak mi třeba řekněte. Ježiš, a jak velká. No. No, dobrý. A teďka si dám tady tuhle Juicy Bomb. To fakt miluju. Je mega dobrý a... Takže, jinak já si vždycky toho šetřím. Jo, ještě to můžu udělat tady takto. Dobrý. A pak si ještě někdy k tomu dávám tej Coca-Cola takový to. No. Tak. A takhle to vypadá, počkejte, já si tam ještě učešu vlasy. Ukážu vám pravý výsledek. Ježišimaria. No tak si to... A počkejte. Takže tak to vypadá. Nebo takto. Takže to byl můj lehký make-up. Ještě si třeba vám ukážu, jak funguje tady tenhle. Jdeme ještě normálně na ruce krém. Tak. Dobrý. A pokud máte scrub doma, to se fakt nějak nepoužívá na sucho. Většinou je to po vaně nebo ve vaně. Takže to nebudu používat. A víte tady tuhle novou novinku? Nevím, jestli to je úplně nový, ale mají to KitKat v tmavé čokoládě. No, jako není to úplně zdravý, jako Ečko, no, to fakt není, takže to je asi konec videa, ale musím si jistá, no, počkejte, já vám ještě něco ukážu, abych byla, no prostě dívejte. Bože. No ty brýle jsou takový, přes mě se vidí šedě. Ježiši, no, nic, prostě to vypadá, už kde? Vidíte? Koukněte se schválně do těch brýlí. A ještě do těch. No, nic.
Jo, a jenom z předchozího videa, tady tohle to je úplně stupidní. Já to vím, nebojte. A ještě si zkusíme nějaký účes. Třeba tady, jo, to musíte. To můžete mít normálně. Já využiju skleničku vody, kterou mám tady. S tím, že si takhle, můžete si udělat tady tohle, jako. Nevím, jak bych nazvala tento look, ale. Tak si dejte na dvě části, tak to vlastně. A teď si vezmete vodu a vodou to takhle uchlačte. Aby to vlastně bylo nějak tak, nebo jakkoliv. Takže ještě jakoby ten look není hotový. Aby to bylo jako. A nebo si to takhle srolujte normálně, tak to. Nevím, jak bych to řekla. A teď vezmete to vodu a pořádně to. Tak. A teď na druhý vlasy. Co? Na druhou část. Prostě. Takže takhle. Trošku to. Takže ten look vypadá nějak takto. Bych to řekla. Počkejte, já něco zkusím. Ba. Takže. No bože. Vypadá to jako strašně. Dobrý. Ještě bych mohla zkusit třeba vysoký culík udělat, protože s mojima vlasama to je velká potíž. Mám hustý hrozně ty vlasy, jako, ne hustý, jakože cool, máš je nádherný a tak, ale že mám hustý, jakože vy si na to šádnete na ty vlasy, tak jsou hrozně hustý. Já zkusím ještě něco lepšího. Já budu mít nějaká mamka. No. No. To vypadá. Boh. Nemám vůbec, ale. Celkem cute. Takže. Tak. Potom když tak, pokud byste chtěli, tak vám udělám video DIY na tady tuto planetku, co jsem fakt vyrobila, jo. Stačí Herkules, provázek, nějaký fixy, nějaký. A ještě třeba nějaká plastelína, sliz, cokoliv. Čím se to vyplní. Je to taková, jako ne úplně squishy, ale taková squishy jako ta planetka. Takže na to vám příště udělám, když tak tutoriál. Tady nemám totiž Herkules a to, tak proto. A no nic. Takže. Škoda, musím přemýšlet. Bude vycházet víc videí. No. Pokud to půjde, tak v neděli půjdem do toho jumparku. A pokud ještě to půjde, jestli mi máma dovolí, tak vám tam něco ukážu. Takže bude z toho když tak video, ale nejsem si jistá, jo.
Protože jako taky si žiju soukromý život, nejenom na sociálních sítích, takže. Takže tak, to by bylo tohle video. A prostě doufám, že jste si ho užili. Kdo nemá, opakuju po druhý, tak dejte odběr. Jinak fakt nechápu, proč se na mě díváte, když nemáte odběr. Prostě dejte tam ten odběr. Nic to nestojí, je to jenom kliknutí. A hotovo. A ještě pokud nechcete sledovat a nemáte odběr, když ho dáte, tak bude vám to dávat víc jakoby mojich videí na tom YouTube a tak. Takže ho dejte odběr, dejte like a ahoj.